Tři věci, co musí znát každý fotograf. ISO, clona, čas závěrky. A o téhle svaté trojici manuálního focení si dneska budeme povídat. Čus, já jsem Kuba Šindelář a vítám vás u nového videa. V dnešním tutoriálu se teda budeme bavit o téhle svaté trojici manuálního focení. A ti z vás, co mě sledují už delší dobu, tak si možná říkají, hele, ty už přece takovýhle video udělal, tak proč ho natáčí znova? A máte pravdu, že v minulosti jsem úplně to stejné video udělal. A po informační stránce asi není úplně špatný, ale po zvukové stránce je to video totální průser. A fakt se mlátím do hlavy, že jsem v minulosti ten zvuk neřešil. No takhle, já jsem si myslel, že ho řeším, ale neřešil. Takovýhle videí, tím myslím, základy focení, co je ISO, clona, závěrka, i na internetu samozřejmě mraky. Takže takový tip pro vás, pokud děláte videa, který obsahují zvuk, fakt si to pohlídejte, zvuk je důležitý. Takže si myslím, že tohle téma si fakt zaslouží, abych ho natočil znovu, protože ten zvuk je u toho fakt prostě hrozný. A zároveň, i když teda po informační stránce je asi v pohodě, tak ale věřím, že dneska to dokážu vysvětlit ještě jednodušeji. Tak proto to video dělám znova. Tak pojďme rovnou na to manuální nastavení. Obecně doporučuji v manuálním režimu fotit, protože jak jsem říkal ve videu ohledně pěti základních chyb při focení, který najdete tady, nebo samozřejmě v popisku, jestli jste to ještě neviděli, tak když fotíte v automatu, tak tu fotku netvoříte vy, ale tvoří za vás foťák. Takže proto doporučuji fotit v tom manuálním režimu, aby byste měli absolutně pod kontrolou, jak ta fotka bude vypadat. Ale pozor, není to samozřejmě nutnost, není to dogma, že prostě musíte furt fotit v manuálním režimu. Jsou situace, kdy nějaký poloautomatický režim nebo nějaká priorita třeba clony, na kterou můžete takhle fotit, je o hodně efektivnější. Ale můžete si to asi dovolit ve chvíli, kdy vy prostě víte, co ty jednotlivé věci, ať už je to ISO, clona nebo čas závěrky, ovlivňujou. Ve chvíli, kdy to nevíte, tak potom je to zase na tom foťáku a ne o vás. Takže to je cíl dnešního videa, abyste pochopili, co ty jednotlivé věci prostě ovlivňujou v té fotce a podle toho si to potom mohli nastavit, abyste udělali tu fotku přesně podle vašich představ. Obecně se dá říct, že všechny tyhle ty parametry, ať už je to ISO, clona, čas závěrky, tak ovlivňujou, jestli ta fotka bude světlá nebo bude tmavá. Ale každá z těch jednotlivých věcí potom ovlivňuje ještě něco dalšího, takže potom budete i vědět, co mimo tu světelnost, tmavost, světlost, tmavost té fotky můžete nastavovat, aby ta fotka vypadala zase trošičku jinak. Tak pojďme hnedka na ten první ukazatel. ISO. Nevím, jestli dneska je někdo, kdo třeba fakt neví, co ISO je, protože si myslím, že už je to docela zaběhnutý termín, ať už ve fotce nebo ve videu, my se budeme bavit o fotce, ale každý už možná dneska tuší, že ISO je něco, co vám uměle tu fotku zesvětlí. Jo, čím budete dávat vyšší hodnotu ISA, tak ta fotka bude světlejší a světlejší. Zároveň, jak budete dávat tu hodnotu ISA vyšší, tak počítejte s tím, že se vám v té fotce bude objevovat takovej digitální šum, takový zření, prostě takový bordel. Jo, čím vyšší ta hodnota bude, tím víc tu fotku budete v úvozovkách ničit. Takže zvažujte, jestli je potřeba to ISO nějak hodně zvyšovat, abyste tu fotku měli světelnější nebo světlejší. Protože za mě je lepší to ISO spíš držet v nějakých jako nižších hodnotách. Samozřejmě jsou situace, kdy se nějaký šum, nějaký zrnění může hodit. Jo, pak to upravíte do černobílá, máte černobílou fotku s takovým šumem, zrněním a je to vlastně hezký. Jo, to samozřejmě trošku jakoby přeháním, ale někdy se to může samozřejmě hodit. Dnešní foťáky zvládnou i docela vysoké hodnoty ISA, aniž by to bylo na té kvalitě nějak extra znát, ale sami si to vyzkoušíte na vašem foťáku, jaká ta hodnota je optimální, aby ta fotka vypadala ještě dobře, anebo už to bylo právě spíš na to, abyste ji upravili do černobíla. Takže to je ISO. Zesvětlí vám to, nebo stmaví vám to fotku, podle toho, jestli přidáváte nebo ubíráte, ale počítejte s tím, že čím vyšší ta hodnota bude, tím víc tu fotku budete ničit. Druhým ukazatelem z té svaté trojice manuálního focení je clona. Clonu nebudete hledat ve foťáku, ale v objektivu. Je to takový vnitřní mechanismus, který se zavírá a otvírá a díky tomu propouští na senzor, na ten čip, který máte v tom foťáku, víc nebo méně světla. Takže opět zase můžete vidět, že čím víc bude otevřená ta clona, tak samozřejmě ta fotka bude světlejší a čím víc bude zavřená, tak ta fotka bude tmavší. Paradoxně, čím nižší ta hodnota, protože vlastně když si to budete nastavovat, tak to uvidíte přes písmenko F, tak čím nižší ta hodnota bude, třeba v mém případě 2.8, ale u světelných objektivů to může být třeba 1.8, 1.4, tak čím nižší ta hodnota je, tak tím víc máte otevřenou tu clonu. Jo, je to takový slovní trošku jako paradox, ale čím vyšší ta hodnota bude, tím menší ta díra.
jsem se pobavil. Tím víc prostě zavřená ta clona bude. Takže můžete to být většinou třeba v mém případě od 2.8 do 22 a 2.8 znamená, že ta clona je úplně otevřená, ta fotka bude nejsvětlejší a když tam budu mít clonu 22, tak ta fotka bude úplně tmavá, protože to bude úplně jakoby zavřený a bude to propouštět co nejméně světla. Takže opět to ovlivňuje, jestli bude světlý nebo tmavý. A mimo to, to ovlivňuje, co všechno na té fotce bude zaostřený. Respektive dám to na příkladu, budete fotit, tady budete mít ten objekt a budete mít nastaveno třeba jako v mém případě 2.8. Zaostříte se na toho člověka, máte ho hezky zaostřenýho a co je za ním, tak je potom hezky rozostřený. Čím světelnější objektiv budete mít, čím vlastně nižší ta hodnota ISA bude, třeba 1.4, 1.2 dokonce v některých případech, tak o to víc to bude hezky prostě rozostřený. Většinou u portrétu to vidíte, jak je to hezky to pozadí prostě rozostřený. No a čím víc budete tu clonu zavírat, bude se zvyšovat ta hodnota F, tak tím víc vlastně se bude rozšiřovat to ostřící pole. To, že už nebude zaostřený jenom ten člověk, ale bude už zaostřený něco za ním. A čím víc budete s tou hodnotou, tak tím víc a víc věcí budete mít zaostřený. Jenom pozor, že čím víc a víc budete tu hodnotu zvyšovat, tak od určitý clony už to potom nemusí úplně perfektně ostřit. Takže ano, ve většině případů se asi budete snažit fotit takzvaně na plnou díru, jo, třeba na 1.8, 2.8, prostě tu nejnižší hodnotu, co vám ten objektiv poskytne, ale jsou situace, kdy to není úplně žádoucí a budete si muset třeba přiclonit. Takže clona opět světlý tmavý, podle toho, jestli je to otevřený nebo zavřený ten mechanismus, ten tedy je vlastně v objektivu a zároveň to ovlivňuje, jak moc ty věci budou rozostřený anebo zaostřený v té fotce. Třetí a závěrečný ukazatel z téhle svaté trojice je závěrka, respektive čas závěrky, rychlost té závěrky. Když si o tom budeme říkat, co to vlastně ovlivňuje, tak si to pojďme i ukázat, co vůbec ta závěrka je. Já tady mám starý foťák, když ho zapnu, slyšíte, že je rozbitej, vrní. Tak když tady mám teďka nastavený 1/100, to má 1/1 a cvaknu s tím foťákem, tak můžete vidět, že před senzorem se tam něco jakoby cvakne. To je právě ta závěrka. A opět to zase ovlivňuje, jestli ta fotka bude světlá nebo tmavá a potom ještě něco dalšího. Já začnu tím, co vlastně musíte nastavit, abyste tu fotku měli buď světlou nebo tmavou. Jelikož tam vlastně cvakne ta závěrka, tak čím rychleji vlastně cvakne, to znamená po kratší dobu bude dopadat světlo na ten senzor, tak ta fotka bude tmavší. Takže když budete volit časy, které jsou třeba 1000, 1/2000, prostě něco fakt jako rychlého, že to prostě bude rychle cvakat, tak ta fotka bude prostě tmavá. Pokud budete volit delší časy, jako je třeba, já nevím, i 5-10 vteřin, to znamená, že ta závěrka vlastně bude otevřená po dobu těch 5 vteřin. Po dobu 5 vteřin dopadá světlo na ten senzor a tím pádem to pobírá to světlo a ta fotka bude světlejší a až potom to cvakne. Takže pokud chcete tmavý fotky a budete se nastavovat závěrku, tak musíte mít krátkej nebo prostě rychlej čas. Pokud chcete světlou fotku, musíte ten čas prodloužit. Ale pak je tady ještě něco dalšího, co samozřejmě ta závěrka, rychlost té závěrky ovlivňuje. A to je to, jak bude vypadat veškerý pohyb na té fotce. Já třeba fotím skateboarding a chci, aby veškerý pohyb na té fotce byl úplně zmrazen, aby tam nebylo žádný prostě rozmazání, aby ve chvíli to cvaknu, tak i když tam bude rychlej pohyb, tak to bude, jak kdybych toho člověka prostě zmrazil. A toho dosáhnete právě při tom krátkém času. Jo? Takže ideálně 1000, 1/4000, podle toho, jak prostě potřebujete ostatní věci nastavit, ale krátký čas a v tu chvíli to bude zmrazeno. No a ve chvíli, kdy chci, aby ten pohyb byl nějak prostě máznutý, nebo třeba dělám fotky na dlouhý čas večer a jezdí nějaký auta, chci, aby ty světla těch aut byly takový ty hezký prostě čáry rozmazaný, no tak právě nastavím delší čas, protože v tu chvíli, jak se ta fotka dělá delší dobu, je ta závěrka vlastně otevřená a dopadá to světlo, tak když tam něco projede, něco se tam bude hýbat, tak v tu chvíli ten pohyb bude prostě rozmazaný. Stejně tak, když vlastně budete fotit na nějaký delší čas z ruky, tak pravděpodobně ta fotka bude prostě rozmazaná, protože i to, jak zmáčknete tu spoušť, tak je nějaký pohyb, nějaký prostě zavrnění a bude to na tom prostě znát. Takže závěrka vám ovlivňuje teda, jak bude ta fotka světlá nebo tmavá, takže když bude krátký čas, bude to tmavý, když bude delší čas, bude to světlý a zároveň vám to ovlivňuje, jak ten pohyb na té fotce bude vypadat. Když bude delší čas, tak ten pohyb bude rozmazaný, když bude kratší čas, tak to bude ostrý jako břitva. OK, to jsou teda tři základní veličiny, které, jak jsem říkal na začátku, musí znát každý fotograf, ale možná bych to opravil na to, že je to něco, co by měl znát každý fotograf. Protože v tu chvíli, když víte, co ty věci ovlivňují v té fotce, tak jste schopni tu fotku udělat přesně podle vašich představ.
Já vám doporučuji, ať si vezmete prostě svůj foťák a různě si zkoušíte různý nastavení, abyste věděli, co to vlastně s tou fotkou bude dělat. Až potom, když budete někde něco fotit a budete tu fotku chtít udělat nějakým stylu, tak abyste přesně věděli, co si v tu chvíli nastavit. Takže to je z dnešního tutoriálu všechno. Já doufám, že vám to pomohlo. Pokud se vám to líbilo, tak budu rád, že ho podpoříte lajkem. Zároveň, jestli vás baví takovýhle obsah, baví vás focení, natáčení, různý typy, triky a tak dále kolem toho, tak budu rád, když kliknete na odběr, zároveň si zapnete upozornění. No a my se asi uvidíme zase příští týden u dalšího videa. Čus!